Ahoj, děláte něco? Hned v úvodu tady mám jednu gratulaci k 70. výročí. Takže všechno nejlepší a na zdraví. Kdo z vás může říct, že je 70 let na trhu? Jo, vím, že mě sledujou i 70+. Vím minimálně o dvou, oba jsou Honzové, takže tímto je zdravím. Ale tentokrát je řeč o BD40. V roce 1953 spatřil světlo světa přípravek na vytěsňování vlhkosti z kovových povrchů. A posléze se ukázalo, že jde použít i velmi univerzálně, byť původně to vlastně byla velmi úzkoprofilová záležitost. A díky tomu ji dneska používáme i ve svých dílnách, domácnostech a tak dál. Nedávno mi někdo psal, že když už dělám reklamu na VD40, že by bylo dobrý, abyste z toho něco měli i vy. Důvodem byla tamhle samolepka na mojí pásový pile. Já jsem na to odepisoval, že se těm značkám ve svou dílně jako těžko vyhnu a že až to skutečně bude reklama, že to poznáte. Tak teď nadešla ta chvíle. Mám pro vás hned dvě nabídky, abyste si VD40 mohli vyzkoušet buď úplně zadarmo, anebo aspoň se slevou 25%. Ta první nabídka se týká toho výročí, ke kterému VD40 Company připravila takovou hru. Hraje se online na adrese matchit.vd40.cz a matchit.vd40.sk. V podstatě přiřazujete jednotlivé produkty k rokům nebo desetiletím, ve kterých byly na trhu. Máte tři pokusy, je tam nějaký časový limit. Mně se to na poprvé hned nepovedlo v tom časovém limitu zvládnout, protože jsem tam udělal nějaké chyby. Na podruhý, i když jsem udělal nějakou chybu, tak jsem to stihnul. No a na potřetí jsem si už jenom vylepšil skóre. Jak říkám, není to soutěž, je to hra, takže tím lepším skóre si akorát vylepšíte své ego, nikoli šance na výhru. Hrát můžete po celý listopad a každý den budou jak v Česku, tak na Slovensku vybráni vždycky tři, kteří získají promobalíček, kde bude nejenom VD40, ale taky nějaký reklamní předmět, konkrétně zimní čepice. Pokud třeba VD40 vůbec neznáte, je to ideální příležitost, jak se vlastně úplně zadarmo s ní seznámit, vyzkoušet si ji. A až ji budete zkoušet, tak vám doporučuji podívat se na nějaké moje starší videa, kde je zase spousta informací, které vám pomůžou tu VD40 používat smysluplně a ne nesmyslně. Protože jenom tak z ní můžete dostat to, co ona skutečně dokáže. Takže vám držím palce, můžete hrát každý den a tím zvýšit své šance, ale zase to nepřehánějte. Víte, jak se říká, štěstí ve hře, neštěstí v lásce. No a ta druhá nabídka je i pro ty, kteří nejsou hraví, a je to nabídka vlastně zase slevového promokódu. Tentokrát to není dělejte něco, je to trošku složitější, ale napíšu vám to sem. Je to VD40CZ Match a VD40SK Match, zase pro moje slovenský sledující. Je to promokód na slevu 25% v e-shopu Automax Group, což je společnost, která VD40 dováží do Česka a na Slovensko. A ten promokód funguje nejenom na všechny produkty od VD40 Company, ale i na celý sortiment tady z toho e-shopu. Najdete ho na automax-group.com v Česku. Na Slovensku ještě za to dejte lomítko SK. Takže vidíte, že s týmový spolupráce můžete mít něco i vy. No a na úplný závěr ještě pár tipů na použití VD40. Nejenom multi-use produktu, což je ten původní jejich výrobek, ale vlastně i dalších věcí, protože VD40 Company mezi tím udělala nějaký akvizice dalších značek, takže VD40 můžete používat ať už jako úzkoprofilově na vytěsňování vlhkosti z kovových povrchů, anebo jako takový ten univerzál, který čistí, maže, proniká, chrání. A na nějaké speciální věci můžete použít vlastně produkty z řady Specialist. Konkrétně třeba tenhle ten Contact Cleaner, čili čistič kontaktů, použil jsem v minulém týdnu, kdy mi začal haprovat telefon. Hlásilo to nouzový stav, že nemůže přečíst SIM kartu. Bál jsem se, že už je po telefonu. Ale dal jsem tomu ještě šanci, protože mám zkušenost s tím, že když mi třeba blbly karty v kamerách nebo čtečka karet, takže jsem to prostříknul tímhletím čističem a fungovalo to zase dál. No a fungovalo to i s tou SIM kartou.
Je potřeba samozřejmě případně to zařízení odpojit od napětí, nastříkáte to bezdotykově, nestíráte to, necháte to prostě jenom vytěkat nebo prostě odpařit, zasunete a mně to zatím vždycky pomohlo. Jo, fungovalo mi to třeba i na nějaký jog daily, taky na kameře, který už blbly, že jsem s tím točil a ono to skákalo třeba úplně na druhou stranu. Tak taky vyndat baterku, prostříknout a funguje to perfektně. No a co se týče toho klasického multi-use produktu, tam bych apeloval na jednu důležitou věc. Ono se to sice tady píše, ale málo kdo to čte. Před použitím řádně protřepat. V minulosti už se mi stalo a pak mi to i někdo potvrdil, že jsem nastříkal nějaký povrch a on mi do druhého dne spíš chytil lišku, než že by to právě nakonzervovalo. A pak jsem na to přišel. Já jsem to tenkrát neprotřepával a tím, jak se multi-use produkt skládá z různých složek, minerálního oleje, ale i těch rozpouštědel, tak jsem zřejmě tu plochu nastříkal převážně těmi rozpouštědly, neudělalo to potom ten film olejovej, no a pochopitelně to spíš zrezlo, než že by to ochránilo. Od té doby, co dodržují návod k použití, tak všechno funguje tak, jak má. Například jsem viděl video od firmy Knipex, což je renomovaná firma, která by určitě nedoporučovala něco, co nefunguje a tam vlastně VD40 používali na čištění a údržbu čepů u svých kleští. Takže jsem vzal své staré kleště, mám tady troje různý, to je spíš taková nostalgie. Prostříknul jsem to VD40, výhoda opět skvěle proniká, ty rozpouštědla tam všechny ty usazeniny rozpustí a následně minerální olej zanechá vrstvu, která chrání a maže. A ty kleště se otvírají a zavírají zase jako nový. No a poslední věc, moje stolní pila s litinovou deskou. Mám to tady uprostřed dílny, to znamená, nabízí se to jako taková improvizovaná pracovní plocha. Mám na to sice takovou krycí desku, ale často mávnu rukou a nedávno jsem třeba natíral něco fermeží, kterou jsem si nahříval svíčkou, no a pochopitelně pod tou se srazil ten vlhký vzduch a hned mi to udělalo rezavý flek. Pokud je to jenom taková ta povrchová záležitost, VD40 úplně perfektní, nemusíte nic drhnout, nic brousit, jenom to prostě přetřete párkrát papírovou útěrkou s VD40 a je to zase beze stopy jako nový. VD40 multi-use product univerzální jako první pomoc na skoro cokoliv. Ale pozor, tam, kde samozřejmě je potom vyžadováno nějaký třeba speciální mazivo a tak dál, poohlídněte se po konkrétním výrobku, který je na to vhodný, třeba z rady VD40 Specialist. Připomínám tedy hru k 70. výročí VD40, připomínám taky promokód na slevu 25% v e-shopu Automax Group. No a díky, že jste koukali, mějte se krásně a dělejte něco.